telewizja Joj. Joj, Joj Marsik. Thank you.
Thank you.
già si sono andato. Again.
aqui. Vážení snoubenci, dovolte mi, abych vás jménem Městského úřadu ve Smiřicích i jménem svým přivítala v zámecké kapli Zjevení Páně, která je národní kulturní památkou. Vítám rovněž vaše rodiče, svědky a ostatní hosty, kteří přišli, aby s vámi oslavili jeden z nejvýznamnějších okamžiků ve vašem životě, den, kdy se vydáváte na společnou životní cestu. Vaším podávajícím bude starosta města, pan Luboš Tuzar. Pane oddávající, představuji vám přítomné snoubence, ženicha pana Jaroslava Rejniše a nevěstu, slečnu Moniku Salajovou, kteří požádali Městský úřad ve Smiřicích o provedení sňatku. Prohlásili, že jim nejsou známy okolnosti vylučující uzavření manželství, že navzájem znají svůj zdravotní stav a že zváží úpravu budoucích majetkových vztahů, uspořádání budoucího bydlení a hmotné zajištění rodiny po uzavření manželství. Dohodli se, že budou užívat společné příjmení Rejniš-Rejnišová. Jejich svědky jsou paní Alena Sagaserová a pan Zedin Celaj. Protože přičemu snoubenci vyhověli požadavku zákona o rodinném právu, prosím vás, pane oddávající, abyste svatební obřad provedl. Usaďte se, prosím. Vážení snoubenci, dnešním dnem jste se rozhodli spojit své životy, povahy, zájmy a společně vyhledat životní jistotu a štěstí. Žádný člověk nemůže být sám. Stále hledá dva nejmenší a nejvhodnější společenství, život vedlo, manželství. V tomto svazku se přece jen prožívají pohody, snadněji se snášejí těžkosti, starosti a rovněž zdolávají překážky na cestě životem. Život se neskládá pouze z radostí, ale přijdou i chvíle, kdy se budete muset opřít jeden od druhého víc na zájem. Proto si važte jeden druhého a přistupujte k sobě s úctou tak, jak
Buďte k sobě ohleduplní, pozorní a nezapomeňte, že laskavost není jen o společenské místnosti. Zdvořivost není jen o radosti, ale především má být samozřejmostí v lidu. Jsem přesvědčen, že se vám podaří na základě důvěry, tolerance a vzájemného pochopení vytvořit harmonický dům. Před vámi je nový společný život a bude záležet jen na vás, abyste je žili tak krásně, jak je to začínáte. Prosím přítomné sladečany, aby postali. Táži vás, pane Ženichu, Jaroslavé Jeniši, zastupujete do dohodně manželství s přítomnou nevěstou Monikou Savarovou. Ano. Děkuji vám. Opakuju. Rovněž i vás, slečno nevěstou Monikou Savarová, se táži, zastupujete do dohodně manželství s přítomným ženichem panem Jaroslavem Jeniši. Ano. Děkuji vám. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje právě řada České republiky různých manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. A naděje, které jeden do druhého vkládáte, ale i povinnosti, ke kterým se zavazujete, potvrďte výměnou prstenů a prvním manželským pojitkem. Přeji vám, paní Moniko Rejnišová, blahopřeji vám, pane Jaroslave Rejniši. Přejeme hodně štěstí. Hodně štěstí. Hodně štěstí. Tak všechno nejlepší. Tak. Všechno nejlepší.
Hodně. Já vím, já to domyslím. Ještě si hodně zdraví, ať vám to klapu. Známe teda, děkuju. Já jsem Simona. Ahoj, Jada. Dědičky, co to je? Dej ručičku. Řekni hodně štěstí. Hodně štěstí? Že je šikovný. To babka mě dojímá. Já se udusím kvůli ní. A běž znova. Šejbe, kdo si dal? Počkej, jo. Hodně štěstí. Hodně štěstí a ruku. Já vám přeju. Peníze pak něco mě. Taky, tak a co dáš? Posso
Našel byla rubína, udojila čula vůká. Thank you.
škodolivý důchodce, kurva. Co to možné? Sociálku na vás. Tati tady, tati tady. Vážení přítomní a milí hosté, jsem rád, že jsme se sešli na dnešní svatbu pohromadě a proto bych chtěl připít svý dceři a svým zeťákovi všechno nejlepší k novému životu a hodně štěstí bych jim chtěl popřát a proto připijeme jim na zdraví.
Takže tento skladbu věnuje tady svatovní hradičovi. Zabijuši krásné, veď už rosa na kraj padá.
Sabana Umi.